jeho nabídka pro Víta Beneše, ještě Jarolím, stále Marek Jarolím, zkusil to přímou střelou a teď protiútok Teplic. Stožický, Lievakovič, Mahmutovič a také Kerič. Andrej Kerič dostává přihrávku, ale trošku tím nepřesným zpracováním sám se vytlačil ze střeleckou úlu, ale balón vrací Stožickému a Teplice se vedou 1-0. Moc prostoru dostane Kerič ve vápně, absolutně neatakovaný. Tam musí být rychlý přístup, aby takhle vůbec nemohl nahrát. To vlastně nebrání ani to hrát přes ten míček. Viděli jsme ten počet hráčů Jablonce, který byl ve vlastním pokutovém území a pouze tři tepličtí tuhle hradbu dokázali naprosto bez problémů překonat. 1, 2, 3, 4, 5 hráčů Jablonce. No, je to tady. Pouze tři tepličtí. To tady, co jsem říkal před zápasem, že by dneska to mohlo Teplicím konečně vyjít. Říkám, druhé poločas jsou nebezpeční, jsou aktivní. Jablonec vůbec nepouští do hry a Jablonec trošku vypadl ze hry. Vlastně Stožický o třetí gól v téhle sezóně, ano, tady už je to i graficky potvrzeno.